Takže vás vítám u série onlineovky. Dneska to bude hra na Puppy Girls Submarine. Submarine znamená ponorka, Girls znamená holky, ale Puppy nevím. Nejsem zase tak dobrý angličtinař, ale jako tato série vznikla už úplně od začátku mého kanálu. Vytvoření, myslím, že úplně první onlineovka byla For You Gun Creature. A For You Gun Creature ještě někdy natočím, bude ještě jeden i takový díl, ne trojka, ještě něco. No a naposledy to byl Pacman, že, onlineovka. No a ještě něco, ty onlineovky tam vlastně mě nevidíte v rohu, protože by to tam obvykle dost překáželo, nebo se mi to zrovna nechce dávat pak do toho Sony Vegas. No, nože, my už si to spustíme, protože jakmile spustíme hru, tak to spěchá, ne, tak jo, hrajem, tak jo, počkej, tuhle hru jsem hrál jako malý, ale laguje se, jo, dobré, už to chápu, ta se laguje, ale fajně, no tak se na to nebude vadit. Už se to časem zlepší, nebo prostě na Tesla second here. Já jsem to hrál jako malý. Neříkám, že teď nejsem malý, ale jako prostě jako menší. Já jsem to hledal strašně dlouho, než jsem to opět našel, protože jsem si vzpomněl, že mi to bavilo, protože tohle byla jedna z mých nejoblíbenějších her mého mládí. Teď jsem starý jako něco, nevím. No ale ta hudba je taková hnusná, vám řeknu. Takže střílíme. Jedna z mých oblíbených her taky za mláda samozřejmě byla Servírka. Tu možná taky natočím, nevím. O, veleryba, ale to je nějaká extrém. To je nějaká divná veleryba. Hej, ta se mi ale nějak nelíbí. O, sudy. Ale já z začátku jako malý asi první polurok jsem to pořád hrál, jenže já jsem vůbec nevěděl, jak to přepnu na to modrého. Jsem nikdy nezmačkal, takdy X a pořád jsem hrál jenom za červeného a tím modrým jsem se vyhýbal. Jsem se dostal maximálně do druhého kola tehdy. To jsem ještě přemohl. Ale mi se strašně líbila ta hudba, která hraje na konci, když to vyhrajete. Já jsem u toho úplně tančil, jsem si ji pořád pouštěl do kola. Jsem si ji našel na YouTube a pouštěl jsem si ji, takže takže se mi moc líbila a jako teď už ji fakt nemusím, taková čínská hudba. Mě úplně strašně vám řeknu. Já jsem teď marot, bohužel, takže nemusím do školy, takže co to znamená, bude hodně natáčení. O, to nepůjde, dělej v otočce. No. Opravdu se omlouvám za lagy, ale snad vám to zase tak moc nevadí. Fakt, já jsem si myslel, že že je to kluk a holka, ale tady je napsané Puppy Girls. Girls. Takže to asi budou holky. A ten modrý, tak se podívejte, to vypadá jak nějaký emo. No a ta vypadá jak... Tak... Víte, ne, jak se ty holky fotí se zrcadlem z vyšpulená pusa. No tak takhle vypadá ona. Otočka. Ale to pak nestíháte po těch velerybách házet ty antibiotika, nebo co to je. Vypadá to jak antibiotika. Laguje se to extrémně. Teď nevím, kde je konec levelu. Tisícovka. Ale teď jsem to hrál nedávno. Jak jsem to našel. Měn to! Jak jsem to hrál nedávno a tam jsem se myslím dostal do třetího levelu.
pak už mě to začalo strašně nudit, tak jsem to vypil. Ale jak víte, máme dost času, nevím, víc než čtvrt hodiny, protože autorská práva vypršela, mě to moc potěšilo, že YouTube je spravedlivý. Takovou ponorku by jsem taky chtěl. Tak. Antibiotika pod vodou. A toto hra, ten příběh nedává moc velký smysl. Na co je stříle, když jsou v takové ponorce, jaká taková ta ryba by je přece nemohla jen tak dostat, tak že ti k tomu po nich střílí tabletky. No tabletky, antibiotika. A chtěl bych už jsem konec levelu, aby jsem vám ukázal tu aby jsem vám ukázal tu pističku, kterou jsem jako malý poslouchal. Teda jako menší. Já vím, že byste mi do komentáře psali, že to, že jsem pořád malý, ale prostě v 15 letech, ne? To už jsme přece velcí. Ne, já chcípnu. Já nemůžu teď chcípnout. Ne, kamo. To není dobré. Už chcípnu zlevu. A kdyby to byl muž, tak je to dost velký, no tak teda není. Fuj, jsem se teď lekl, že jde dáma až přední, ale aspoň, že se střídají. Taky jsem se jako malý vždycky představoval, že do toho, že existuje i nějaká speciální verze, kde prostě hrajete jenom za jednoho svých, ale za to on má ponorku konečně život v obou barvách a může zastřelit úplně všechny, tak to by bylo super, ale ta hra je právě hlavně o tom, je mě ta stíhat to, že? Takže ta hra už by nebyla o ničem, když byste všechno zvládali 21 stipní. Vlastně mě nezabíjme, že? Ačkoliv prober se, tohle není Counter Strike. Už je konec. Je konec. Hurá, dopředu. Jo, a teď poslouchejte, jo? Vám nechám. No, to je chlap. Jak na tu kytaru, borec, s kostrou na tričku. A ta baba, taky na kytaru. Ne, ne, ne. Dobré. Sorry bro. Takže next level. Level 2, Great Barrier. Riff. Ježiš, to bude. Ježíš, teď jsme v nějakém zeleném moři a jsou tady obludy a opět mrlak, jak já říkám. A přemýšlím o tom, že by jsem si udělal nové intro a už u tohohle videa by to intro nové bylo. Tak nevím, jestli u tohohle videa bude nové intro, tak je to super, a jestli ne, tak je to funk. Tak bude u příštího videa, možná, to už se mi bude chtít. Takže mám, ok, má na hru film. Ne, ne, pusti mi lahev. Já to zvládnu. I budu statečná. Ne. A stejně těch červených je tady více než těch modrých. Mě zlobí, že vždycky se spavnuje, když zapnete novou hru, tak je vepředu ta holka. Proč není ten kluk? Tuhle hru vyrábila holka a zřejmě byla jak ta, jak se jí říká, prostě myslím takovou tu, jak jí hrál a ty, takovou, jak se jmenuje, Daša, jasně Daša, protože ona co v jednom tom nejšov, o nejfejka, tak ona, feministka, že, feministka,
Tak tahle furkyně toto hry byla feministka. A ne, feministka není jenom toto. Že nenávidím muže samozřejmě, to neznamená jenom feminismus. To znamená taky... Víte co? Víte, že teď je vůbec revoluce v Ukrajině? Hej, ale ta chudba je fakt jako... Brutal. Hebitochu. Jak já říkám. Brutal the bitch. OK. Brutální. Ako ta holka, která spíš skoro skáče mužem. No ale... Nezvedají se nahoru tady tyhle mušle, to není mušle. Tak ono momentu a to chvilku stopnu a mezi tím se nikam dostanem. No. Počkej. Počkat, já to musím ještě stopnout. Ne, já nemůžu opustit hru, takže teď to budeme muset extrém risk. Takže ne. Ne, kamo, musím jít nahoru. Nahoru a teď extrém risk. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Pauze! Takže nakonec jsme se dostali do toho druhého levelu, tam jsem prohrál, já jsem to hrál odznova, ale mi se to strašně sekalo, takže to už by nemělo cenu. Vás by to nudilo, mě by to nudilo. No a teda za celý život jsem se dostal, jak jsem se díval do čtvrtého levelu maximálně, což vlastně celkem velké skóre, nevím. Nevím přesně, ale typu si tak tisícovka, takže tisíc, nevím jestli to byl čtvrtý level, ale vím aspoň, že tisíc skore to bylo. Takže, jestli to skore překonáte, tak mi to napište do komentáře, případně mi dejte video, mi pošlete a já se s vámi pro dnešek loučím a prozatím. Čus. Stop.